Milí přátelé, dovolte mi, abych vás přivítala v Léčivém divadle, přivítala ve druhé části, kde si přizveme sem k nám na jeviště dva krásné hosty, manželský pár Zdeňku a Zdeňka Polreichovi. Dámy a pánové, Zdeněk a Zdeňka Polreichovi. Jako divák to musí samozřejmě dostat tu informaci, že to nám vždycky vtloukají do hlavy, nebo mě, teda všechno správně, aby to všichni pochopili. Tak to je vždycky takové to téma. Já si pamatuju, když můj muž, byli jsme spolu čerství a byli jsme jako hosté, tak byli jako vy dva na primě, tam byla nějaká prima jízda a tam nějaká paní zatelefonovala, ale směrem ke mně a říká, prosím vás, vy musíte hrozně žárlit, vy máte hrozně pěkného muže, co s ním děláte? A já jsem vlastně do té doby jako neměla pocit, že mám mít tyto obavy. Tak začala jsem mít, jako se co se probudilo a musela jsem to velmi rychle uspat, abych přežila těch dalších 20 let. A pochopila jsem, že když jako člověk vlastně nechá tu svobodu, nechá žít, tak i může žít a přitom v lásce, v klidu a v pohodě. Vy teda na mě hledíte velmi podezíravě. Já se to snažím pochopit. Tak dejte se takhle. Stejně tomu druhému jako nemůžeme pořád být v patách. Tím pádem, když prostě si řekneme, děj se, co se dít má, ale samozřejmě neexistuje jako nic, aby se něco dělo. Pak by se to ukázalo. Pak by se pravda ukázala, je to pravda. No, těžké téma hned na zem, ale počkat, já bych u něj ještě zůstala, Zdeničko, protože to je i tvé oblíbené téma a ty náhodou krásně jako o tom mluvíš. Teď teda vypadá Zdeník, že zase do toho rychle vstoupí, ale... Já už nic neříkám. Ne? Tak Zdeňka se celkem netají tím, že jednoho dne začala jako neuvěřitelně na vás žárlit a vůbec se s tím nevěděla rady. Jde o tom? Nebo to je intimní záležitost, Zdeňka? Ne, není to intimní. To byl ten proces. To všechno muselo ven, no. A víš o tom? Nevím o tom. Tak Zdeňka, když hovoří o tom procesu, tak v podstatě hovoří o takovém svém procesu, svého probuzení. Mnohem lépe o něm hovoří ona a vůbec nemá cenu to vkládat do jiných úst než do tvých. Což bych tě teda možná poprosila, jestli jako o tom chceš pohovořit, aby jsme se vlastně i dostali do toho tématu, že Zdeněk se vlastně dozví, že si na něj takhle intenzivně žádlila. Že vlastně se Zdeněk konečně o tobě dozví jiné věci, než možná do této doby už. A on to ví. Byla taková doba prostě, no, tou nemocí vlastně přišlo takovýto uvědomění a já jsem se vlastně začala ponořovat do sebe. A aby se to všechno vyčistilo, abych se stala tou trubkou čistou, tak vlastně muselo dojít k tomu, že všechny ty programy, co tam byly, prostě, tak to muselo jako být uvědoměno a muselo to být prožito a odevzdáno. Takže vlastně tam třeba byla i ta žádlivost, která se objevila úplně neuvěřitelné síle a najednou tam prostě byly ty ženy, ta příležitost, prostě všechno. A Zdeněk třeba někam jel, třeba do posy. Ty jsi třeba jel do posilovny nebo někam cvičit. No, ale když jsi říkala to jméno, tak jsi to Zdeneček, promiň. No. Jako ne, že tady je pár lidí, že to zahodíme celý, jako takhle ne. A Zdeneček jel třeba někam cvičit. A ta moje představivost úplně začala prostě mě, ty myšlenky prostě mě úplně začaly zžírat a vlastně vznikaly úplný představy a příběhy vytvářela ta mysl. No a to jsem právě začala jako pozorovat a vlastně jsem se naučila tu mysl
ovládat a tady to třeba žádání trvalo třeba 14 dní. A vlastně od té doby už se nikdy neobjevilo, jak se to vyčistilo všechno. A já teď vlastně jsem jakoby naplněná sama sebou, že kdyby Zdeneček přišel a řekl mi třeba, že má nějakou ženu, tak mě by to jako ani nevadilo. To je super, takže jsi si uvědomila, že ti na mě nezáleží. Jsi mohla říct jednoduše. Ale to není, že mi na to nezáleží. Já bych tě nikdy nezradila. Jo, to jsou takový řeči. Ne, já říkám, že existují chlapi, ale ty jsi můj muž. Takže prostě na mě nežádlíš. Jako. Ne, právě. Pak já to nějaký musím být, jo? To nemusíš, no. To mě trochu mrzí, protože ona s Deníčkami malinko jako uniká do toho duchovního světa, kde já samozřejmě těžký pragmatik a počtář a kapitalista začínající. To vidím úplně jinak, že mám občas obavu, aby ti nehrál dlostou úplně, ne? Ale tak jako já to nějak přežiju, no, jako bojuju s tím statečně, tak myslím si, jako, že to je nějaká sranda, mý doma duchovní bytost, jako pro někoho jako jsem já, je to teda šichta. Tak to je, já jsem si v tom svý neuvěřitelná jízda, protože vy jste si tu svoji Zdeňku poměrně jako vybojoval. Já znám celý váš příběh. Zdeňečku, můžu taky. Ježišíky. To se šíří, jako jemu volá nějaká paní, jako třeba z jaký produkce, a říká, Zdeňečku, máte být tam a tam. Už mu tak říkají všichni. To je normální. Takže Zdeňečku. Jsem úplně zapomněla svou otázku, jak jsem se úplně chtěla jaksi důstojně oslovit vaše jméno. Takhle, já znám váš příběh, jak krásně, osudově, to je celkem jasná osudová láska, prostě potkali jste se ve Zdenčiných jako mladých letech, prostě vášeň proběhla. Já jsem taky byl ještě relativně mladý. Takže teda takhle, ve Zdenčiných náctiletých letech a ve vaší poměrné mladosti. Tak, no. A pak jste vlastně museli vychladnout a zase jste se jako potkali a zase to muselo odejít, až pak konečně se to teda setkalo. A očividně se to setkává ve velmi jaksi krásné harmonii, ale pro vás to musí být, jak jsem teda, to je úžasný, neuvěřitelná jízda. Protože vy jste teda potkal tu ženu, jako tu Zdeňku, jako, která se vám byla jako ženská a tak, jako se vším všudy. A teď se vám jako proměnila. Teď se mi z toho vyvinula prostě... Teď z toho vyvinula bába, který na mě nezáleží, že jo, v podstatě, kvůli který já jsem zahodil svůj neharmonický předchozí vztah, že jo, bez citu a vlastně ona se mi najednou zblázní, no já se jenom bojím, aby to, jako já přeháním samozřejmě, já ji občas se snažím nějakým způsobem usměrnit, tak doufám, že to, co tady zaznělo na začátku, není 100% pravda. Že je to jako fuk, kdybych přišel domů s nějakou bábou. Ne, teď on to myslel a ona to myslela krásně. Jakože mi to přála. Já bych ti to požehnala. To myšle o to víc, já si právě říkám, jestli si nechystá jako předpolí, jestli se nechystá udělat to samý, jako, že? Takže to, jako, to by bylo blbý, jo, ale tak jako vždycky. Jo, jako mně by to nevadilo, kdyby si si někoho přived, jo, a vlastně jsem ti chtěla něco říct. Jako přátelé není výborný začátek, jako. To je blbý vývoj. Jako. Tak já věřím, že vývoj to bude mít dobrý, ale já jsem pochopila, že v tom Zdeňka nemůžeme nechat samotného a že bych teda s dovolením přibrala i své kolegy, aby jsme jako na vás nebyli dvě, protože při té představě, pojďte si, že jsme takhle vám přišli dvě domů, že s váma budeme bydlet, kdybyste nebyl spokojený. No, dovedu si představit i větší průšvih, ale o moc větší už ne, jako. Kdybyste mi říkali, prosím tě, to se ti jenom zdá, že jsme dvě. To jako vlastně, kdyby jsi se na to dokázal povznést a podívat se na to zvenku, tak jsme vlastně 4, 5.
Ty nás jenom nevidíš. Ne, ale... ne, naopak, tak jsme jedno, jsme všichni jedna krásná bytost, že jo, Zdeněčku? No můj táta měl takový, a teď nemyslím to slovo doslova, jako jo, jako na vás, ale můj táta měl takový přísloví a říkal, že celá kráva do polívky je vždycky trošku moc. Takže bych tu krávu neberte osobně, ale jako prostě říká se to jinak, říká se, čeho je moc, toho je příliš, jo, ale on byl takový kreativní, takže tohle asi pamatuju, takže samozřejmě já nejsem ten, kdo potřebuje mít všechno. Mně stačí, když mám hodně. A přitom můj muž se nedávno nechal slyšet, že vlastně nejhorší je, když jaksi ve zralém věku zůstanete na svou ženu sám. Můj bývalý učitel ze školy mi řekl taky krásnou větu, jak nám to říkal pan učitel Hruška. Říká, že proč mají ty starý chlapi ty mladý holky? Jo, já vím, jak to říkal. On říká. Lepší je mít doma mladou, se kterou se dělíš. O kterou se dělíš, kterou to je ten dělíš, klíčový. Než mít starou, kterou máš sám a máš jí sám. Něco takového říkalo, ale to se nechceme nikoho dotknout, to je takový jako už cínský trošku. Ono mu bylo 90 a měl 30letou manželku. Tak můj učitel ze školy, který si vzal samozřejmě studentku klasicky, že jo, úplně na za střední škole. Tak. No, tak jo, tak já. Ty chlapi, pomoc. Tak já, chlapi, pomoc. Přizvu k nám s dovolením Mária Kubece a Patrika Ký. Kluci, dobrý večer. Mě by to vadilo teda, jako mám takový divný pocit, jako v pravý kapse, zadní. Že pravý kapse za ní se nosí vždycky hřeben, ale pak jsem si vlastně říkal, že to je hloupost, aby tam byl. Ale já jsem si říkala, Mário, že ty tady chybíš při této přestřelce, protože ty teda ty témata máš rád. A teďka mlčíš, člověče. Já myslím, že pan Polarek to řekl přesně a paní Polarechová taky. Obě Zdeničky. Mně se jako líbí, že vy jste vlastně tak jako úplně tak zdvojení ve všem, v těch jménech, kterých vypadáte jako ty dvojčata. Jo, to mi řekla nějaká paní. My jsme byli v nemocnici a ona říká, vy máte určitě bráchu, není to ten Polreich. No. Už, proto jsem vám taky říkala, že vypadáte výborně, že jsem si toho všimla už takhle, když jsem vás zahlídla vedle Zdeňky, jak se ten její jas úplně na vás leskne též. No, a teď už vlastně jde jenom o to, abyste se taky probudil. Co pak o to, já jsem probuzený dobře, já jsem, mám aspoň pocit, že jako celkem slušně. Jako... Zdeneček je probuzený. Zdeneček je probuzený, ale neví o tom. Nejlepší. To mají některý ty muži, to mají tak přirozeně. No, no to byla. Moje žena mi říká, že jsem takový jako duchovní typ. Ale podle čeho se to pozná? Ale neví to. To bych jako potřeboval také si vidět. Podle čeho se pozná, že Zdeněček je duchovní typ? To vím přesně, že s ním žiju, že jo? A protože teď to žiju i já. Prostě, že máte v životě nějaké cnosti, za kterýma si stojíte. To je prostě, jsou to určitý postoje, které jsou neměnné a jsou to takové cnosti, já jim říkám. Který má ctnost, má Zdeněček oplývá? Pravdomluvností, nelže, s takovou tou stálostí, takovýma těma nohama pevnýma na zemi stojí a tak jako takový ctnosti, no. A když ty vlastně neustále hovoří, že jsi se probudila a vlastně stala se tím Bohem, o kterém se hovoří, tak jak vlastně jako Zdeněk vnímá to, že ty jsi v tom božství a přitom dál fungujete spolu? Jak ty to jako vnímáš v tom partnerství? Nebo Zdeneček? Ty, Zdeněk už se vyjádřil. No, to je úžasný, protože Zdeneček má docela to ego ještě velký.
Tak já, to je takový vlastně vždycky ten... Ale proto ale zase no, musím říct, no. Že má jako velmi přitažlivé mužství. No? Jo, jo, jo. Protože jo. To ego, jako mu dobře pracuje. Stačí to já jsem se ještě nechytil. Já jsem mimo místu zatím. Mário, my si jsme dva, hele. Jaký si to tady rozdávají, pěkně. No tak, tak máme třeba takovou... My máme třeba tak... Já ti řeknu, máme třeba ráno. Zdeneček si potřebuje zahejtovat. On si potřebuje ráno zanadávat. A já jsem takový jako ten první člověk, vlastně my stáváme oba brzo, takže my staneme v 17:30. A teď on mi udělá to kafe, já si dám ty nohy nahoru. A teď on nadává a já to tak jako absorbuju, víš, a on to úplně miluje prostě. On nadává úplně na všechno. Psala Šmarťa z doslohový práce, jo, mimochodem. Vždycky, když se ráno probudím, tak slyším tátu, jak dole nadává na politiku. To napsal do nějakého slohu teďka. A já nenadávám na politiku, já se prostě potřebuju ten hrnec celodenní vyprázdnit, aby mi tam nezbyly žádný úsady, zbytky z toho předcházejícího dne. Takže v podstatě děláte očistnou práci, v podstatě meditace. Takovou meditační techniku. Já jsem to nevnímal, jako já jsem si říkal, že jenom nadávám. Jako každý tu meditaci prožívá jinak. No. A proč máš hrnec? No já, protože na hrnci já si to umím nejlíp představit. Že to jsem u toho stál celý život. Že moc si... povolání. No, tak jako já jsem se za ty léta u té hrnců naučil, že když tam toho moc, tak se to musí vylejt. A tak já vlastně, jak ve mně stoupá ta nasranost během toho dne, tak já jí vlastně potřebuji se zbavit, aby se mi tam vyšly další jako ty věci. A já tam jsem u toho, no. Tebe za to odměním čerstvě uvařenou kávou, stejně mi ve druhé minutě přestaneš poslouchat. Stejně jako ty, když zapneš nějaký duchovno, jako velký, který já už je, na který já prostě nejsem dost dobrý. No. A teď úplně jak jste to vyslovil, to duchovno, vlastně, byste se v tom možná mohl najít. To by mě zajímalo, ale co v tom hrnci bude, co z toho zbyde? No, v každém případě tady... Který tý části bych se našel. Ale já, počkej, já něco řeknu, jo. Zdeneček jako, a to nevím, jestli můžu říct, jak jsi byl u toho doktora. Můžeš, jo? Můžeš, jasně. No, že ti tam jako našli nějaký ty zvýšený hodnoty tý dny. Ale jako dobrý, jo, všechno. To mají ti, co tak, mají a zdeček, dobrý, no, mají ho hodně. Jo, masy. Královská nemoc. Tak, ale tak to nevadí snad, že jsem řekla, ale je to v pohodě, jako všechno. I kdyby nebylo, už je to venku. No, tak, no. A já mu říkám. Já jsem byl včera na EKG, potřebuješ to? Tlak jsem měl 130 na 80. To je docela vysoké, ne? Ne, to není vysoké, ne. Nic, to, to je naopak jako... Mějte, no, jako je tak prostě, co bych víš, kolik má soused. To je pravda. No, no tak já jsem mu vysvětlila, říkám, no ta dna, teď to prostě znamená, že se v tobě něco usazuje, že to... A on říká, no, to se ve mně usazujou ty zlosti a to prostě musí ven, já to musím... Já říkám, tak když to vyndáš, tak nebude žádná dna. A od té doby právě začal vyprazňovat ten hrnec. A začal jsem brát allopurinol, nebo jak se to jmenuje, tak se to trošku srovnalo. Ale je tam prostě příliš mnoho dobrých věcí ve mně. Já jsem se tak říkala, Zdeněčku, že Zdenka, jak vlastně takhle pokračuje v tom duchovním vývoji svým, tak by vlastně mohla přejít i na pránickou stravu. A jak by to pak u vás vlastně vypadalo? Ono už se to trošku děje. Jaká je to strava? No to je vlastně strava, nestrava. Ten člověk vlastně žije a stravuje se jenom z prány, z vůně jablka. No to je moje, to je můj ideál jako restauračního podnikání. V podstatě, že by ty lidi přišli, tam nejsou časí investice do začátku. U dveří by stál jenom ten pingl s tou kasírkou, že jo. Všem by vystavil účet, aby jsme nevořízli EET.
A ty lidi by oni vzali ty prachy a šli by. Jenom by se nadýchali. No, to by jako bylo krásný, to by se mi líbilo moc. To bych chtěl rozvinout nějak tu myšlenku. Jako. Takže můžu trénovat. Existují s tím nějaké zkušenosti? Jestli šel jsi o tom nikde? Já zatím ne, no, ale to je jako o práně ano, ale o té restauraci ještě ne, byl bys první. Vypadá to, že to je na vás Zdeněčku. Ale takhle Zdeněčku, nechcete si tykat? Můžeme si tykat, víš jo. Tak ahoj. Ahoj. Prostě ty jsi inovativní typ a ty začneš i s tímhletím a to bude jízda. Paul Reich založil práneckou restauraci. Pránerest. A já bych chtěl vidět tu kontrolu, která ti tam přijde. Potom. Ne, to bude jiný. To by bylo úplně jinak. Záleží na tom, v kterých by to bylo novinách. Tam by nebylo Polrajch, tam by bylo nenažraný Polrajch. Nebo založil, už neví, co ze svojí rozpraseností. Založil, okrádá nevinný občany, který hledá, jak se to říká, tomu jídlu? Prána. Založil prána menu nějaký. A bezstresně tam okrádá svoje spoluobčany. Myslím, že by bylo v nějaké takovéhle duchu, ale jako nápad je to super, jako náhodou. Fakt. Takže, jo? Prána dobrý asi, no, prána. Ale jako, tak jako, jestli to chceš držet. Zenička má totiž výborný dietní návyky. To vám musím vyprávět. Vždycky přijde. Počkej, to je story, výborná. Začínali jsme na jedný takový malý poličce ve skřínce, kde byly jako zdraví potraviny nebo přísady, jako byla tam okurka mořská, že jo, tyhle ty věci. Dneska už samozřejmě ona postupně vytlačuje ty moje husí játra a ty šunky a ty skvělé věci. Občas najdu mezi olivovým olejem, najdu nějaký kokosový tuk, divnej, o kterým jsem se dneska dočet, že vědci z Brna zjistili, že to je nezdravý stejně jako máslo, což je strašná věta. A vždycky, já prostě Zdeníčka je jako vždycky, každý den mám nějakou jinou dietu, jo. Jednou se nepije alkohol, záhadně. Potom se jako nemaže chleba máslem. Pak zjistím, že kdybych si, nedej bože, spolknul ten krajíček chleba, na který jsem si namazal ten uleželej sýr, což já miluju, že jo, samozřejmě tak to vypadá, že na následky požití toho krajíčku chleba pídně zhynu v příští dvou vteřinách. Takže my máme takovou jako dietně poměrně nevyrovnanou domácnost, se mi zdá. Teda musím říct, že mě překvapuješ popisem tohoto jídelníčku, protože první, co byla Zdeňka, když jsme vyšli z divadla, když jsme spolu účinkovali na posady v Ostravě, tak první, co byla, snědla všechny bombony, které byly v autě. Pak se ptala, že stále má velký hlad, jestli by se v tom autě ještě něco nenašlo. No, to je právě, pak se tam našla rýžové chlebíčky a pak jsme museli co nejrychleji k první pumpě, aby tam Zdenička jak si mohla pozřít, jsi měla něco neuvěřitelného, co se to bagetu? Bagetu. Ale takovou tu čiabatu nějak. No, čiabatu. To není, ani já, fakt je. To bylo v noci a prostě já jsem celý den nejedla. Pojď jenom mluva. Odejď, já jsem taky říkala Zdenice, že se vlastně vůbec neumím představit, že vy musíte být strašně opuzený o přátele. Protože si neumím představit. Jo, to by si se divila. Jo. Hele, my vyhlásíme, že je u nás grilovačka. A normálně třeba vyhlásíme na 7:00 a oni tam jsou v 5:30 už. Ale právě mě, já ti řeknu, proč jsem si jako myslela, že nemůžete mít přátelé. Právě při té opětovací řadě, že by jako, jsem si představila, že jdu k vám na grilovačku a pak ty bys jako očekával, že dojdeš k nám a já uvařím. To ne. To ne? To neočekáváš? Ne, vůbec. Tak to můžeme být kamarádi. Jo, já mám vlastně hrozně rád, když můžu jako vařit pro někoho dalšího. A Když se to děje u nás, tak máme svý jistý, takže to já jako zase nejsem takovej, že bych chtěl riskovat, že budou vařit úplně všichni něco, tak většinou to u nás jako funguje tak, že
my to rádi pozvem, oni něco taky přinesou, jako pití třeba. A funguje to. U nás jsou prostě jako takový zvláštní jídla a lidi jako chodí rádi na to jídlo, takže fakt tam jsou třeba o hodinu dřív, aby jako na ně zbylo ještě, víš? Teď jsme měli zrovna party někdy, viď? Jako no, přišli nějaký, přijeli nějaký kamarádi z Ameriky, tak jsme je pozvali, takový přátelé, co tam máme. A bylo nás tam, já nevím, asi 15. A oni se úplně předháněli, kdo tam bude první, aby měli jako ještě nejlepší, to nejlepší jídlo, co z Daveček uvaří. No, je pravda. No, tak jako, takže jako my neočekáváme, jako já když někoho zvu, tak ho zvu kvůli tomu, že jsem rád, že přijde a je mi úplně jedno, jestli tu pozvánku bude nebo nebude opětovat. Já jsem nejsem tak jako zase zatížený na to, že se mi někdo musí odměnit. Já mám rád se koukat na lidi, kterým chutná moje jídlo. Takže jsi na duchovní cestě. Už se chytám. Jestli nejsem normálně blbej, jako, no. Ale... Si to vždycky špatně vyložíš, že? Ale jako, já říkám, já jsem hrozně rád, když lidi jako jsou spokojení a chutná jim to jídlo, takže já, to je pro mě jako opravdu příjemná zpráva. Já jako nečekám žádnou revanč. To je hezký. Tak já bych ti teda na revanč. Za to, jak neočekáváš žádnou revanč, tady, jak jsi nabídla, live music. Jo. Podání ostravského zpěváka Patrika Kýň, ke kterému jaksi s radostí vzhlížíme my obě dvě s tvou ženou. My ho rádi posloucháme. Jo. No tak spust, papče. Myslím, že už se porusil. Teďku, ty jsi to pochopil. Tak jako prána, tak i tady hudba, musíš nacítit tu hudbu v tichu. A Patrik jenom takhle přijede. No jo, teďka mi napadlo, že bychom si vlastně mohli společně, že jo, všichni zaspívat. Jako myslíš ty a Zdeněk? To bych vám nepřál. Třeba i Zdeněk, nebo všichni, ale dobře, tak já začnu teda takovou něčím lehkým, takhle a Zumei, kumi me zumei, kumi me zumei, kumi me zumei.
Děkuji, děkuji. Já jsem přežený. Ještě tam měl zaznít odpovědný vedoucí Zdeně Čeko. To musím, že jsem tam taky trošku očekávala, ale teďka vidíš to, Zdeňku, ty už máš i hit ve své restaurace. Jo. To je hymna, tvoje restaurace. Dobře, jako. Tady se to prostě začíná tvořit, tady to hrozně rychle jede, jo. Zdeňku, tady okay. Odejdeš, jo, no. A budeš s námi jedna vlna. Z toho se vyspím, ne? To je otázka, to se zeptáme potom ráno Zdeňky, jestli se zase hejtoval. Dobře, právě. Dobře. A to bude, ježiši, kam jsi mě to vzala? Co jsem to musel celý večer poslouchat? Já hned bude přetejkat. Zdeňček mi říkal, asi včera nebo kdy, a to jsou buddhisti nebo sluníčka? Já jsem se zorientovat. Zdeňku, prosím tě, můžu se tě zeptat, jestli se tak na nás podíváš, už jsi se zorientoval? No, hledám se ještě po trošku, ale tak jako... Máte nějak... Tady dobře, vy? Jo, mě tady fajn, ale já... Musíte pochopit, to není jako, že bych byl plný jako hovado, ale já jsem prostě prožil celý svět vlastně v biznisu, který v zásadě jakoby je černobílej. A mě to vlastně strašně vyhovuje, takže pro mě tyhle věci jsou, mě to trošku zabere času, než se chytnu. Ne, tak samozřejmě ty se krásně chytnul, protože kdyby si se nechtěl chytnout, tak by si tam neměl Zdeňku doma. Ty jsi se chytnul na naviják na Zdeňčinu lajnu. A ona vždycky taková nebyla, jako. Ona to právě postupně ti to hezky odbývala, aby až budeš úplně chycenej, aby už si zbytečně nikam neodbývala. To nejde být takovej hned, to je nápor, energie. Ty vysoký vibrace musíš postupně. Já si vás tak představuji doma, my do vás mám poměrně Zdeňku sladěný, jo. Jako já musím říct, že jako my jsme tam poměrně jako ladíme, zatímco teda u vás vidím, jako u vás je živo. A my taky ladíme, akorát, Patriku, jak to je, já jsem v jiný tónině, vy? Jakože můžou být, že jo, dvě tóniny a ty můžou ladit, ne? Ano, ano. Ano, a jedné tam... výš a jedné níž, že jo? No ne, já jako z vás přímo, co se týče hudebně, tak vy krásně jako souzníte, jo? A jste takový souzvuk, jo? A mi se to třeba moc líbí, jo? Mi se líbí, jak tady jste někdo prostě takový racionální, jo? Akorát mi potom nic nenapadá, co mám zpívat, jako? Vždyť jsi byl úžasný. Jo, děkuju, no, to mi právě, já jsem se přepnul, víš? Ale vrátil, v té práně jsem se vrátil, víš, prána. Chceš říct, že tě Zdeněk dostatečně neinspiruje zatím? Ne, Zdeněk vlastně to, co vlastně vyzařuje, tak to je, jako to je něco úžasné, nebo zase na druhou stranu, když to vezmu, jo, z toho pohledu, že teď se do něho navážíme, jo, nebo já ne, jo, ale... Ty taky. Ale chci říct, že opravdu to je úžasné, já si myslím, že jo, to je... Ten protipól, jo, Zdenka, Zdeněček, Zdenička, tak prostě jo, to já si myslím, že to je úžasné, no. To funguje, to samé jak u tebe, Gabi, tak u nás taky dobře. Mario. Já, my jsme taky sladěný, ty jsi říkal, že se v nás nemůžeš vyznat, já se nevyznám teďko ve vás. Já teďko taky tápu. Protože třeba teďko jsi říkal tady, že ti dělá radost, když za tobou přijdou lidi a ty můžeš uvařit, no. to tě přece hřeje někde vevnitř. A nemůžeš si na to šáhnout, jo? To není žádný biznis. No to není. No, a teď mi to popiš, ale co tě teda řeje, když si na to nemůžeš šáhnout? EET, nebo co? Co to teda je? No já mám rád ty spokojený ksichty. No, děti, a to je něco mezi tím nebem a zemí, ať tomu říkáme, jak chceme. A to je ono, že jo? To je to, co nás, jako třeba konkrétně mě, když mluvím za sebe, jakoby pohání dál. To se přetýká ten hned, abych ho... Ne, jako vlastně ono to zní jako samozřejmě jako hrozný jako klišé, ale fakt je ten, že já tvrdím, že kuchaři většinou jsou takový jako prostě vlastně sentimentální čašci v podstatě, kteří když to řeknu s velikánskou nadsázkou, tak my jsme třeba vařili, nebo ty, který to fakt umějí, tak si myslím, že by vařili třeba, i kdyby za to
nebyly peníze, jako teoreticky. Pokud bychom ty peníze z toho života dokázali jako odstranit. Já tady taky hraju za darmo. Tak jako vlastně... Říkal si, beru tě za slovo. Tak vlastně to, co nám dělá jako v životě vlastně největší radost, je to, když nám někdo přijde prostě říct, že to vlastně bylo skvělý. Nebo že jsme někomu jako prostě vylepšili den, jo. Protože v tom si myslím, že máme prostě tu práci jako unikátní a já jsem na svý životní pouti tenhle ten pocit na krátkou dobu úplně ztratil třeba. A o životní pouti takový. No, normálně během té prostě kuchařské kariéry jsem se opravdu dostal do stavu. Jsem se dostal do stavu, kdy ze mě tenhle ten pocit jako úplně vyprchal. A jako jsem si říkal, že už je to jako vážný. Tak jsem nějakým způsobem proti tomu začal bojovat za hranicí jakoby zdravýho rozumu a rozhodl jsem se, že si vlastně pořídím svůj vlastní podnik. Zaplať pánbu, že se to stalo, protože jsem se dostal do stavu, kdy jsme dělali tu práci vlastně jenom kvůli tomu procesu, jak se to dělalo a úplně jsme ztratili ten konečný výsledek toho, proč to vlastně jsme začali dělat jako úplně na začátku, když jsme do toho šli. Takže to je jako je nepříjemná situace, to bych nikomu nepřál. Mě to hrozně připomíná, vždycky se říkalo, je jídlo od toho, kdo je v klidu, kdo umí do toho jídla dát to hezký, protože s tím jídlem to zase dostaneš k sobě nazpátek. A tak mě vždycky muž říká, když náhodou doma vařím pro rodinu a třeba žbrblám, hejtuju, jak říká Zdeňka, použiju tvůj výraz, tak mi říká, běž z kuchyně, vrať se do ní, až budeš zase v klidu a v lásce. Na tom určitě něco bude, ne? Jakože vlastně s tím jídlem předáváme těm lidem něco dál. Takhle máme ty slepičky naše, že jo? No to jo, akorát bohužel, že jako když se to dělá jako profesionálně ta věc, tak se tahle ta věc navozuje velice jako složitě, protože my jako v té normální jako když to děláme, jako abych tak řekl, pro peníze, že jo, tak jako toho klidu tam je hodně málo, protože tam sedí plný podnik lidí, že jo, který tu lásku jako velice rychle odloží v momentě, kdy nedostanou na jíst během 20 minut. Že? Takže my vlastně to, co děláme my, tak je vlastně nekonečný souboj s časem a proti času, jak všichni víte, to je souboj, který nejde vyhrát, ale přesto se jako pokoušíme a je fakt, že úplně na tomhle se to stavit nedá. Občas je to prostě takový jako ostřejší, ale tak vždycky na konci dne vylejem ten hrnec plný tý nenávisti a těch nadávek a ráno začínáme znova, takže to na té práci krásný. Ale zase lidi, kteří chodí k nám do restaurace, tak mi třeba jako říkají lidi, že jsou naši číšníci milí, že jsou prostě jako fajn, že jsou profesionální, že prostě spoustu věcí spolknou, jo, a že jsou takový, že tam mají tu radost a lásku, určitě, i to máš ty, i Lukin. Ale toho času, než jsme to do nich natloukli, jakože. No ale to jsem chtěla říct, máme takhle slepičky a já je prostě miluju. A ty vajíčka jsou prostě taky milovaný od nich. Akorát, že Zdeneček mi vždycky říká, že to jedno vajíčko nás vyjde na 2000. Nebo víc? No si nestavila kurník, že jo? To muselo být prezidentský apartmán. Aby se měli dobře. A teď jim jako prostě jako jim dávám různý semínka, víš, tak jako slunečnicový, kukuřici a lněný semínko, ono, víš, tak jako... No a já to pak cynicky vyklepnu na pánvičku, že jo. No ale to jsou mé vajíčka, které mají oříškovou příchuť. To je úplně neuvěřitelný. Tam je ta láska v tom vajíčku. Tak to je teda další specialita Zdeňku. Na ranči vlastně teďko mě oslovila nějaká paní, která dělá permakulturu a ona vlastně chce můj hnůj, protože říkala, že ty koně moje na tom ranči jsou jako s láskou vedený a vlastně jsou volně, jsou jako jsou zdraví a jsou prostě mají v sobě tu lásku, tak ona prostě chce ten hnůj a tvrdí, ona už si ho teďko 2 roky bere. Zdeníčko, ty se mi ztrácíš. Ne.
A vlastně říkala, že v životě neměla takovou zeleninu, jakou teď pěstuje prostě z toho hnoje. A počkej, to ještě může jít dál. To si představ, že já jsem dostala od Mária vajíčka a když jsem je otevřela, tak každý to vajíčko mělo jméno, od jaký slepice je. Naše slepičky se podepisují. V tom vajíčku? Ne, na to vajíčko, aby bylo jasný odkud. Jo, na to vajíčko, já myslím, že v tom vajíčku, víš, že už byly pojmenovaný ty kuřátky. Tak daleko jsme to ještě nedotáhli, ale dobrá idea. Tak a naučit, můžu je to naučit, jo? Jo, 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 není to problém. Chci ti říct, že to největší vejce se jmenovalo Gabriela. A Mário mi k tomu dal výklad, že to není kachní vejce, ale že jenom prostě ta myšlenka, že ta slepička je... Proč jste si mě teď takhle jako zprohlédl? Já to poslouchám. Já jsem to normálně jsem... viděla, jak jako s tím velkým vajíčkem. Vidíte, tak právě jenom Mário, jak pojmenoval tu slepičku po mně, tak nesla hned obrovská vajíčka. Teďka víš, Mário, že eventuálně, když na to přijde, mohou být i oříškova. Zkusíme to je dobrý nápad. Ty jsi měla s Zdeňkou úžasný rozhovor s Věrou Kajlovou, kterou tamhle vidím v sále, v časopise Meduňka, což je náš partner mediální léčivého divadla. A ty jsi tam vlastně tak krásně upřímně povídala jinak o té své lásce ke Zdeňkovi. Já nevím, Zdeňku, jestli jsi to četl, ale ona tam o tebe všude tak, ona všude o tebe tak hezky mluví. Já o ní taky mluvím krásně, ale tady je fakt, že o mě mluvila docela hezky. To je pravda. No. A vlastně tam jsi se tak jako vyznala nádherně z toho všeho, co jsi prožila. A oni jsou to zhruba, kolik je to tak let, kdy ty hovoříš o svém probuzení? Asi 2,5 roku vlastně. 2,5 roku je to vlastně od, kdy mi řekli tu diagnózu. A protože já jsem rakovinu neměla poprvé, to už bylo podruhý, vlastně jednou jsem ji měla ještě před 10 lety. Takže vlastně, jak to bylo i krásně v tom vašem představení, že ta nemoc je opravdu to, ta rozmluva s tím Bohem. Takže já jsem si říkala, já jsem vlastně začala toho Boha hledat, tou nemocí. Mě to vlastně ťuklo a vlastně mě to jakoby navedlo na tuhle cestu a myslím si, že to mě vylečilo, že fakt prostě samozřejmě tam byly různí andělé, kteří mě navedli a takový ty strážci, který se mi dostali vlastně do cesty a který mi pomohli, vždycky vás jako naťuknou a prostě vám ukážou nějaký směr. Jeden tady strážce sedí dokonce, Alenka, o který jsem psala v knize, tak ty bych chtěla moc poděkovat, jestli jí můžete věnovat potlesk, tak budu moc ráda. A Alenka byla vlastně takový první človíček, za kterým jsem šla, když jsem se vlastně dozvěděla, že jsem nemocná a ty lidi vás, to vědomí vlastně vám dá do té cesty, vám dá samo sebe do té cesty, aby vám ukázalo, ale pak už to musíte udělat vy sama. Takže já jsem pak vlastně přišla na to, že už je to vlastně na mě. Takže já jsem dostala informace, ty jsem si musela se skládat, musela jsem je pochopit tou omezenou myslí a pak jsem to musela začít žít a to už bylo o tréninku o mým. Takže je to 2,5 roku probuzení, což je krátká doba v té duchovní jakoby, cestě. Přitom si tak vyletěla jako střela. Hele, a jak to vnímali tvoje děti, tvoji kluci, to tvoje probuzení? Jak Zdeněk to víme, ale jak kluci? Tak on tady sedí, Martínek. Martínku, řekneš nám, jak s tom? Jo, to bylo krásný. Já jsem vlastně chemoterapii, mě vypadaly vlasy a začal mi růst teda potom ten ježek, když jsme po tom roce jsem všechno absolvoval. A Martínek byl úžasný, protože říkal, já říkám, já si nechám zase narůst ty dlouhý vlasy. A on se na mě podíval a říká, hlavně to ne. On říkal, já tě chci s těma krátkýma, ty jsi úplně jiná. Takže on říká, hlavně ne s těma dlouhýma, jak jsi mě měla předtím. Nech si prostě ty krátký, protože mám jinou maminku. Jako. Takže to je, prostě jsem se jim proměnila. Ale on to může říct? Chceš to říct? Co se stalo, co se změnilo? Hele, Mario, tě půjčíte. Že mamka jako se proměnila tak, že ona byla na mě strašně zlá a měla velký ego. Pojď, neboj se. Marto, pošli to tam. A pak už byla hodná na mě, protože já nevím, něco jí okouzlilo. A
asi, já nevím co, asi ta brána, nebo jak se to říká. A od té doby byla nějak kouzelná a byla hodná. Martinku, že ty jsi mě okouzlil. Jo. Představ si, že já, když jsem hrála, já jsem vždycky viděla ty tvoje svítící oči a měla jsem problém hrát na Mária. Já jsem mě furt volala ty tvoje oči na zpátek. Takže tebe okouzlila maminka a ty jsi teď taky okouzlený. Mně se líbí, jak ty jsi spokojený s tím mikrofonem. Ty jednou tu mamku s tím taťkou tady vystřídáš na tom jevišti, ale jak říká Zdeněček, děti se mají věnovat dětským aktivitám a nemají být na jevišti, když je po 21. hodině. Je to tak, Zdeněčku? O, částečně. My vždycky, když natáčíme nějakou naší kvalitní televizní zábavu, tak Marťa se ptá vždycky, jako jestli může jít hrát se mnou, jestli tam jako může přijít. A jako většinou může, viď? Pokud to je ve scénáři, nebo to upravíme scénář a Marťa tam zahraje něco, takže... Exhibicionista bude asi po mamince, no, tak snad to bude dobrý. No, já úplně, když se dívám na Martina, tak byla taková soutěž na Nově, kde teda shodou okolností ty jsi nebyl, ale byla to soutěž, kde byli tři, chtěla jsem říct lékaři, ale oni to byli kuchaři. A pak byl jeden takový speciální díl, kdy ty kuchaři se jakože proměnili na malý kluky. A ten Marek, blondětý kuchař, já se teď nepamatuju, jak se jmenuje dál. Radič, tamhle Radič, přes řeku. Jo. Tak on ho stvárňoval můj syn, že ho hrál jako malýho, jo, můj fakt? Syn, jo. Ale musím říct, Martio, že ty by si byl výborný Marek Radič za mlada, což nevím teda, jestli by se líbilo Zdeněčkovi. Jo, to je moc šikovný pán, ten je v pohodě. Dobře, a prosím tě, když takhle, ty jsi to krásně takhle řekl o mamince, a prosím tě, jak je to se Zdeňkem, se Zdeněčkem? Jako to je dobrý. Jo. Jako lepší než mamka. Fakt, jo. No, oni říkají, že aspoň umí vařit, no. Takže u vás doma vaří Zdeněček. Maminka z kuchyni. Maminka neví, kde máte kuchyni, jo? Ne. Hele, a ty se učíš od Zdeněčka vařit? Baví ne, já tě vaření? Se učím od Berdycha. Ty se učíš od Berdycha. Takže tenis je tvá cesta? Jo. Mm-hmm. Tam se ty vidíš? Jo. No tak to já se moc těším, až se na tebe budeme dívat, protože u nás doma neběží nic jiného než fotbal nebo tenis. A je jasné, že jednoho dne teda budem koukat i na tebe. A co ti jde líp, forehand nebo backhand? Obě. No tak ti přejeme na tvý tenisový cestě hodně štěstí. Hele, a já... Teďka udělám takovou radost pro tebe zase. Před chvilkou hrál Patrik pro Zdenečka. Tak teďka poprosím Patrika, aby zahrál pro tebe, jo, Máťo? Tak jo. Máš nějaké zvláštní přání? Je, zahradník, je. Já jsem byl zahradník taky. Jako ne zahradník, ale něco jako Láďa Hruška, akorát trošku ve lepší verzi. Ale Martinku, já skoro začínám přemýšlet. Doma není nikdo prorokem, no. Proč Zdeněček rozhodl, že dítě se má koukat a nemá chodit na jeviště? Já začínám chápat, že ty začínáš Zdeněčkovi šlapat trošku na paty. A tak dobře, takže tohle to všechno má Patrik dát do té písně, jo? Že budeš tenista, jednou budeš mít lepší pořad než tam ten pan Hruška. Jo? To nebude tak složitý, a to bych asi vynechal snad, ne? Nějaké to. Dneska stala taková vtipná věc. Já jsem byl u kamaráda a my jsme dělali takovou zvonkohru. Jakože to je taková sranda, že my zazvoníme a utečeme. A
my jsme kus natočili, protože já jsem byl zároveň s mobilem. A kamarád tam si položil kolo a šel k tomu, šel k té bráně. A ten pán vyšel, byl nahatej a řekl, co se tady děje? A kamuž utíkal a pak, když se tam vrátil, tak si šel pro kolo a ten pán ho polil studenou vodou. Takže jste měli takový Velikonoce se zvonkohrou. Pěkný lupínek, maminko, pěkný lupínek ten chlapeček, po kom jenom je. Bydlíme na vesnici, tak oni si tam ty děti tak užívají, no. Tak teď už v každém případě ve vaší vesnici vědí, když na ně někdo zazvoní, kdo zvoní. Tak jo, Patriku. Co s tím, že? No ne, já jenom dodám, že vlastně tady na ten nástroj se dá nahrávat úplně všechno, jo. Teďka zrovna, co si člověk vymyslí, jo. Ať je to nějaká srandička, nebo ať je to něco hodně vážného, takže můžeme to zkusit jako uchopit tak, jak to... Ale Martin, ti chce ještě něco říct. Že mamka mi ten stroj koupí taky. Takže nejenom Zdeňkovi pošlape na paty, ale i tobě, Paťulko. To já budu moc rád, no. Já to teda ještě nevím, ale... Tak já už jo. Tak Martinku, dívej se, jak to dělám, jo? Dívej se, jak to tvořím, no. Tak uděláme si nějakou takovou nějakou srandičku, protože se na to se dá dělat úplně všechno. Hejo, hejo.
Děkuju, děkuju. Já už teď, milé děti, jdu na dotazy diváků. Zdeňko, to je na tebe. Na jednom videu říkáte, že jste se rozhodla pomáhat lidem. Jak pomáháte? Tak to jsem se nerozhodla já. To tak, ono se všechno děje samo a prostě se to tak jako událo. Takže pomáhám jenom těm, co si řeknou o pomoc. To za prvý. A dělám semináře na svém ranči, a protože jsem měla takovou vizi tenkrát, když jsem vlastně byla nemocná, že skrze koně a vlastně to moje probuzení můžu probouzet i já ty lidi. Že to vědomí vlastně jako pomáhá samo sobě, pomáhá ostatním vědomím. Takže vlastně na mém ranči dělám takový semináře s koňma a vlastně zkouším, aby ty lidi vlastně v tom jiném stavu vědomí pracovali s těma koňma. A protože kůň je 100% vědomý a je pořád v přítomném okamžiku, tak vlastně ty koně pomáhají těm lidem změnit ten stav toho vědomí. Patriku, to je možná, Mário, to je možná taková dobrá inspirace i pro tebe, protože ty nevíš, že Zdeňka má 10 koní na svém ranči, Mário má teda 3. Taky dobrý. No, ano, já mám 3 koně a taky jsem se dostal shodou okolností, žádná náhoda neexistuje. Tak jsem se k tomu taky dostal takhle a naučil jsem se Paralyho systém a taky tyhle ty věci. A je to teda opravdu relax jako pláze. Já taky dělám Paralyho. No, no. Ty to no. Víš, asi ví. Ne? Nevím, ne. Já jsem u něj i byla, víš. Ale tím, že vlastně my jsme teďko před, já nevím, 3 roky necelými získali teda ty pastviny v Krušných horách, takže je tam práce až nad hlavu. Tak teďko jsou volný, jsou svobodný. Já mám taky, já mám na 12 hektarech a nemám vlastně, vůbec si nezavírám ty koně. A kůň prostě potřebuje mít svobodu, potřebuje mít kamarády a potřebuje pochopení. A protože to je náročný získat si jeho důvěru, velmi náročný. A lidi si myslí, že koně potřebují prostě teplý boxy a já nevím, co všechno, ale ty koně prostě jsou velmi přírodní tvorové a vlastně ani moc nepotřebují, takže toho zásahu od člověka, když je tam co nejmín, tak je to nejlepší. Pak jsou nejzdravější a... Naše koně taky jsou celoročně venku, vůbec jim to vyhovuje, jim to vždycky obrostou na zimu a jsou šťastní, že je neotravujeme, že bychom po nich něco chtěli. No a Zdeněčku, co ty jezdíš na koníčka? Jezdil. Už jsem jel jednou. Já jsem Zdeněčkovi koupila koně, krásného rezáka, takovýho super kůň, teď je to vlastně takový můj hlavní kůň, že mi samozřejmě zůstal. A Zdeneček, no jak to bylo, řekni. Ne, dopadlo to dobře. No, jako pro mě jako ten kůň jako bylo takový, jako já jsem fakt měl jako vůli, jako, nebo pocit, že se to dokážu naučit. Nedopadlo to tak, byl jsem vybavený, mám nádherný sedlo, viď? Všecko mám, ale jak už to tak bývá, tak všichni začínáme ty nové věci tím, že si nakoupíme vždycky to vybavení, že jo? Všichni si koupí drahý kolo, pak zjistí, že nejezdí. A takže jako já jsem na koni jel asi 2x, jednou jsem jako za jednu výšku 2x spadnul. Takže jsme zjistili, že nás někdo bude muset živit, aby jsme měli dost času na to prozření a dost to z toho všeho ostatního, tak jsem vlastně já to ježdění na tom koni vzdál a je to něco, co mi nechybí, mně se to hrozně líbí, mně se strašně líbí ty lidi, který okolo toho jsou, mě baví celá ta věc. My jsme vlastně s Deníčkou toho Paralyho byli na té jeho a to mého rančí se podívat a to jsou lidi, kteří jsou na prostém klidu a mají výbornou, jako jsou, jak se říká, v pohodě a mají výborný prostě sebeovládání a všechno jako jsou v cajku, ale já prostě, kůň není pro mě, asi jsem začal moc pozdě, nebo jsem moc velký poser a jedno z toho. Já jsem s koňma začal před 40. V životě bych předtím na něj nesedl. Když jsem na něj sednul, tak jsem měl ošklivý úraz. A pak najednou jsem byl v Boskovicích, kde je westernový městečko a jezdil jsem 3 roky 4 show denně. Bez sedla. Možná, že tam bude ten problém.
S tím vybavením. No, tak stejně, tak třeba jsem měl blbý sedlo. Ne, ty jsi spadnul taky bez sedla, já si to pamatuju. Já nevím, ale tak jako prostě asi jsem smířený s tím, že jsou věci, které v životě už nestihnu. Ale ty jsi v tom byl nevinně, ten koník chtěl přeskočit takový potůček a teď jako nevěděl, jestli s tím Zdenečkem na hřbetě bez sedla má jako skočit. Tak a si... hory míra. No, tak si to jako rozmýšlel ten kůň a pak to tak jako přehub a Zdeneček se tak jako svéz a vyhodil si kyčli a půl roku s tím marodil. Já takhle marodil úplně rok, blbost. Skočil bez mě, jako no, vlastně pak už. Odrazil se se mnou a doskočil bez mě. A v těch místech, kde se mi to stalo, tak mě tam přezdívají dřevorubec, protože se mnou se splašil a vydal se do lesa. A já myslel, že, a oni všichni mi říkají, toč ho do lesa, tam on zastaví, on nezastavil. Ale on nepříjemný. Všechny ty větve, které on podjel, tak já jsem je kosil. A asi tak po pátý větvi jsem řekl, tak to nemám zapotřebí, aby vystoupil sem a tam to bylo. Kuň se vrátil do boxu a bylo to v pohodě, ale takhle to je, no. Ten dotaz, který je tady na Zdeňka, tak víceméně odpovídá celý večer, ale jestli je k němu ještě možné dodat, co vy a duchovno, pane Paul Reichu? Podnešku. Co já a duchovno? Tak jako já myslím, že každý máme to duchovno nějaký, každému vyhovuje něco jiného. Já jsem si myslím jako svým založením nějaký duchovní docela bejvával. Samozřejmě okolnosti mě přinutily se naučit v životě i ostatní věci. A to, že se chovám jakoby přísně a že jsem na lidi občas asi třeba protivnej nebo jim prostě nějakým způsobem komplikuju život, tak to je prostě to, co je průvodní jev toho, čím já si živím. Bez toho to nejde. Takhle jsem se to naučil a já neznám jiný způsob. A jak se říká starýho psa, nohy kousků nenaučíš, tak já už to v tomhle modelu nějak jako doklepu. Fakt je ten, že jakoby jsem za ty leta dost nechutně jako vyměk vlastně. Že lidi, kteří mě znali třeba před 10 nebo 15 lety, tak to jsem ještě jako byl docela ostrej, teďka už je to krásný. No, Máni mi řekla nějaká paní, že ti zalezly ty trojky zuby. Je teda pravda, Zdeňko, že toho jsem si taky všimla, ty že má upíří vlastně zuby. Upíří zuby. No, ale on je fakt velký. A když se podíváte někde na televizi, třeba co měl před 8 lety, tak on je má poloviční. Já nevím, jestli je neobrousil teda, jako jídlem, jako jestli se neobrušujou, ale fakt je, že máš jako hodně menší, takže jako nevysáváš ty lidi vlastně. Jsem ti říkal, že jsem nemám. Máme prostě tě pořád stejný ty zuby, akorát prostě... Paní špatně vidí. Paní, přání bylo otce myšlenky. Jako to, samozřejmě jsem furt stejná zrůda, jako jsem byl. Dotaz na Paul Reichovi, co pro vás znamená láska toho druhého? To řekni ty. Řekni, co pro mě znamená tvoje láska. Ne, ty to řekni. To končí. Pro ty z vás, kteří chcete mít krátkou přestávku mezi večeří a snídaní, už to končí asi tady v tuhle chvíli. Já to řeknu jednoduše. Pro mě to znamená, prostě já jsem díky tomu, že jsme se dali... dohromady znova po těch letech, tak já jsem vlastně nějakým způsobem restartoval svůj život. Samozřejmě po cestě, jak už to tak bývá, tak byly nějaké ztráty, které někdo to prostě odnes, jak už to tak bývá, ale jako já jsem nikdy nepochyboval o tom, že to chci udělat a nelituju toho a prostě já tě ještě asi pořád miluju, mám takový pocit docela a samozřejmě, když děláš jako tím, že mě zveš na takovýhle akce spoustu věcí, spoustu proto, aby to tak dlouho nevydrželo, ale
Ale v podstatě já se nedám, já tě budu milovat, i když mě budeš zlobit. Tak já už ani nemusím odpovídat. Jen si to jde, jako... to tady ze sebe vypotil, tak teď jsem zvědavý, jako. Můžeš. Namaluj si tam něco. Já si myslím, že v tom životě, já to vidím teďkon vlastně s tím probuzením, když člověk najde sám sebe a najdete vlastně tu lásku v sobě, tak ta láska k těm lidem ostatním a vůbec k těm blízkým se obrovsky probudí a ještě víc prostě jde do té hloubky a vlastně vy už je ani nemůžete zradit, nebo to byste vlastně zradili sami sebe. Takže já tě miluju úplně prostě v celou svojí bytostí a nemůžu tě nikdy... To bylo krásné. Něco mělo zaznít už jenom do ouška a tak to bylo. Mamínko, Martínek ještě něco napsal. Martínku, co ty jsi napsal na závěr večera? Je to jenom pro maminku? Tak já otevřu tvůj poslední dotaz, Martínku. Mám rád Boha, píše Martínek. Tak Martínku, my mnohokrát děkujeme. My mnohokrát děkujeme, protože jsem nesmírně vděčná za všechna ta slova, která tady dneska zazněla. Je to teda doják s váma, Zdeněčku? Je to jako doják? Krásný, opravdu moc krásný. A jsem zvědavá teda, jak ráno pohejtuješ, ale já když tak přijedu na kafe za váma. Přijeď, to je vždycky sranda. Přijeď. Nebydlím daleko, Zdeněčku. Musíme udělat nějakou návštěvu. Uvaříš nám. No, to by mohlo naše přátelství rychle skončit. Tak mnohokrát vám děkujeme, přátelé, za to, že jsme mohli strávit na ten krásný večer. Martinku, děkujeme tobě, protože jsi nám tady řekl mnoho zajímavého. Hned ráno, jak se můj syn probudí, tak mu řeknu o tvé zajímavé hře, která se jmenuje Zvonkování, aby ji vyzkoušel. A my se budeme těšit, buď to u Zdeňka v Imperiálu, anebo u Zdeňka v Prána restauraci, uvidíme. No a než to bude, tak můžeme ještě ty dvě další navštívit a pak už to bude dobrý. My a tenhle ten záznam dnešního večera můžeme shlédnout na flowy.cz, nový portál, tak se budeme těšit zase na vás někdy příště a já děkuju mnohokrát Zdeňkovi a Zdeňce Polreichovi. Martinku, co? No prosím tě, tak řekni. Patrika, že my ho posloucháme v autě. Tak to jsme rádi, že to víme, že Patrik je posloucháme a děkujeme vám, že jste přijali pozvání. Moc děkujeme, děkujeme. Krásný večer. Hezký večer, děkujeme.